možná před posledního, ale se s tím utvarili tého nasazení. Věřím, že to se zvládne se stejnou práci, jako to mají kolegové. A opět se podařilo a opět poprosím o velký potlesk, jsou to Šikulové. Vše navíc. To vzduchu. Co nejdele to dá být pánem toho padáku. Užít si to, prodloužit si ten pohyb na nebi. Je krásné, že na svým přistání pohrává. Tak si nicméně vybírá, kam prostě doskočí. Prostě teď zrovna sem. A tady mě máte, prosím. Tak to musíte jít důvěrně šarek. Máme tady dalšího příslušníka útvaru rychlého nasazení, který si opět vybírá pro něj to nejkrásnější, nejpřijatelnější, nejlepší místo školství, že to zbrzdí, paráda. Jsme rádi, že zatím všichni, kteří přistáli. Jdeme za několik nadsázky. Jsou to fakt profíci na svém místě. Vítáme na zde dalšího. Opět poprosím o velký potlesk. Vyčistí si ten vstup, kterým se na autobusu dostanou a nyní vidíte, jak už do toho autobusu vstupují. Teď, když vidím ten kouřící autobus, tak mě napadá taková ta písnička Hoří nám letadlo, šalalalala. Tentokrát je to tady autobus. No, je to autobus. Kdo chcete vidět víc, přijďte se podívat z této části od pódia. A teďka už vidíte, jak policisté vyvádějí fanoušky, kteří se dopustili protiprávního jednání. A jak tady Tomáš zmínil, péčko je prostředek, který používáme pro odpoutání pozornosti. Je to technický prostředek, který nám umožňuje snáz zvládnout situaci. A je to jeden z nutných prostředků, který nám zákon umožňuje.
současné době vidíte, jak je situace už pod kontrolou. Policisté neukázněné fanoušky vyvedli ven z dopravního prostředku. V současné době provádějí identifikaci, prohlídku, jestli jsou ozbrojení, a poté budou provádět další úkony, tak jak to mají nacvičeno z výcviku, který pravidelně absolvují. Jak vidíte, zadní části autobusu došlo k zahoření toho dopravního prostředku. Je to věc, která se může běžně stát. Fanoušci používají různé pyrotechnické prostředky, které jsou opravdu nebezpečné, a proto se tak poctivě dbá na to, aby při těchto utkáních nebo jiných shromážděních se pyrotechnika nepoužívala. Tak fanoušky máme slovené, takzvaně, jak říkáme, naší policejní hantýrkou. Co se s nimi bude dít teď? V současné době mají policisté pocitaci pod kontrolou, fanoušky, jak říká Tomáš, jsme slovili. V současné době je odvádíme do eskortního vozidla, slenkově zvaného Komora, kam si je převezme eskortní skupina a potom s nimi pojede na místo, kde se bude provádět další právní úkony. To znamená, musí se to jejich protiprávní jednání dokumentovat, řádně potom prošetřit. Podstatnou informací je, že pokud v reálu dochází k takovýmto zákrokům, při kterých ty fanoušky zadržíme a následně skončí na policejní služebně pro různé druhy protiprávního jednání, tak většinou ti fanoušci samotné fotbalové utkání nestihnou. I tak se pořád najdou tací, kteří když jedou na fotbal, tak se dopustí takového jednání a riskují, že opravdu utkání nestihnou, možná ho potom můžou shlédnout ze záznamu. Takže jak vidíte, pořád ještě pokračuje eskortování zdržených osob do našeho eskortního vozidla. Pokud jste zaznamenali zadní části vozidla kolegu s kamerou, tak pečlivě. Podstatnou informací pro všechny, kteří jste teď na tu ukázku koukali, nebo kdo jste ve svém životě potkali kluky, kterým důvěrně říkáme těžkooděnci, tak vězte, že jsou to velice hodní chlapci. Jsou to velice hodní chlapci, a pokud někdo v ulicích nezlobí, tak si ho ani nevšimnou.